Teď si ukážeme, jak vyčistit odpad z honem. Ukážeme si to v téhle vaně. Začneme. Panu si zašpuntujeme, nalijeme tam trošku vody. Může být studený, teplý, nebo to je levnější. Chvilku počkáme. Tak, teď chvilku počkáme, než se napustí naše vana. Zatím můžete vidět televizní noviny. Změnil se nám život od základu. Jsem se měla vrátit z mateřské práce, už jsem si plánovala, jak s dětmi budeme chodit do školky, po školce ven na vycházku, začali se jezdit na kole. Tlačenečka, tlačenka. Hele. To je Beruška Táborská. Je to sestřička. Maminka s ní trávila v nemocnici dny i noci a tatínek se tak musel začít naplno starat o jejich nejmladšího syna. Rodina se najednou ocitla bez příjmu. Příspěvek na péči jim zamítli. Jediný, kdo pomohl a začal každý měsíc posílat. Jdeme se podívat. Plný vody by mohlo stačit. Špuntujeme a jdeme na to. Ten bordel, tak to všechno skladalo odpad. A odpad je čistě. Pak stačí nám pokrýt von a už to máte. Takže napište na info.víčka seznam.cz a tady se dozvíte všelijaký informace. Třeba jaký videa jsme nahráli minulý týden, anebo jsme je nahráli, třeba nevím. A dejte si prosím vás sbírání víček a XL experiment. Buď jedničku, dvojku, podívejte se na všechny videa, co tam jsou. Jsou fakt dobrý. Je tam Michal, já nevím, jak se jmenuje dál, ale nějak na K. A dajte si pozor na Sara, protože ta je strašná teroristka a je otravná. Říká, že o mně, že jsem píča, ale přitom to není jako pravda, to říkám příklad, jo? Tak zdar.